Ty trika už nechte dole, kluci, jo? To už není ani noha na tom startu, ale... Ty jdem, než zasněžíme. Pouštíme velký finále elite. Čísla 67 červený, 66 modrý, 54 žlutý. Borci připraveni, 5 vteřin. Kamaráde, ale když je takhle, ty vole. Já jsem to viděl, já taky. Teď do cíle ve žlutým. Regin Palán a čekáme. To bylo tak Oni to rozmlácený. nahlásili úplně blbě, tě hlásili jako Urbana. Ono to rozmístí. Šikovnej, gratuluju. To bylo tak rozsekaný.